No tak, Vandre, nebuď takový sobec. Pokud Sylvie touží po drsných, násilných a bezohledných vesmírných eskapádách s někým jako je jezdec, musíš jí to dovolit. Budeš si muset najít jiného parťáka. Někoho silného, chytrého, odvážného. Někoho, kdo se sice chová drsně, ale má v sobě měkoučké místečko sentimentální dobroty. A někoho, kdo tě vždycky vyseká z maléru, do kterého se vždycky nevyhnutelně dostaneš. Ať už to bude vypadat jakkoliv.